strany. Na disku to pítí jste do auta. Co? Natáčám. Zdej, jak ten byl. Že fotí, tak se nám ptá. Já tak ještě jsem mu tak zapozoril. Tak to jsou vynikající. Já bych už si tady utrhnout trest. Mhm. Já do mě to nejde. Nejde? Je to dobrý. To nám všichni záviděli nestřížně. Lepší hrozně se mi nemá. Náladu. No má to. Budeš mi držet krabici, prosím.
Thank you.